Ne, Michal, ale nerozvej to, ty vole, nemrdni, já se začnu. Já tě mám v pohodě, ty vole, tady budu všichni mokrý ještě než máme, ty vole. Řekni mi, co je pojí. Já jsem nežral. Pan Tapa, počkám, až všichni usnou a posilem. A vy jste taky šel na chodbu. Ne, do té sprchy asi. Vy nemáte nikdy hranici, vole, kdy máte dost, nebo co? Martin, jo, a co ty? No já jsem akorát. Akorát co? Akorát dost. To už je jako hranice, jo? No, ještě trošku by to šlo, ale... Ale jenom tak zle hýnka. To už bychom tě asi neunesli. To už bychom tě asi senka nedopravili nějak. Ale ty jsi silnej. Už jsi dopil, Vašku. My jsme museli zabít.